Tu čtvrtá marča, ne? Pičus, pičus, čurák, pičus. To budou drčky, to budou drčky. Rozmrdáme. Ježiš, to je pičus, toho nechci. Tohle? To by měl být on. Doufám, že to je ono. Jo, tady je ten pičus. Plešaté hovno. Černý kokut. Kokotus uhnilus číslo 3, jo. Ty vole, nemám motorku. To je pičus. Pojď, bomby, bomby. Nevím sice, jak se tam jede, ale pokud zabloudím, tak nezabloudím. To je pičus, kámo. Ale to bude, kurva. To bude maras, ale. Ti říkám. Drž pičo. Jak it's me? Stop putting you, girl! Jak girl? Ty jsi kokot? Ty zmrde! To sra! Čeká štěst! Ty zmrde! I A V E N J F. Super. Teď to bylo bombí, dívej. Špičku. A dívej na borku. Ty kurvo. Kde je ta šlapka zase rana? No to je jedno, ale čemu na toho barťák poletí? Vylez a pojď se prát. Vylez, čuráku. Pojď, je. O. Kam běžíš? Kam běžíš? Kam? Ty vylez tež. A ty vylez. Vylez. Kurva. No. ECV. A teď to budou teprve bomby. Jibiii! Jsem se jak six netox, tík Samsung Sings. Co je ty vole? Jo takhle! Aha. Tak počkat, ještě jeden cheat si dám. Načituju nikdy, co děláš. KVG, Y, Z, KVG. A teď to teprve bude. Teď to bude. Ne? Hej, tak co je ty vole? To mě... Ty vole.
V, G, I, Z, K, F, K. A, teď to je. No, teď to bude maráz, jako letí. Hej, ty vole, co je? To mi je poser. A už vím. Albo ne? Z této píčus. O. Buzerant. Aha, už vím, co s tím je. Ale to je škoda. Musím nabrat ještě ten cycling skill. A nevím jak. O, ty pičo. Oh, shit. Skurvy si. Potínek kolenu. To je pičus. Ne pičus. Pičus. Píčus, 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 píčus. Když píčus mrde, či na kopu hlavu. No, to škoda, no, že jsem si tam ten profil vymazal. To je strašně na hovno. To je strašně na hovno, ale to jsem neudělal. Tak vy čuráci, tento rozstroj dvě. Umučení, umučení. Tak, vylez ti nekří hlavo. Co ty zní? Co ty zní? Taky, čuráku je. Ježiš, sorry, ale chtěl jsem. Če pičus, kamo ne? Pičus, vole, pojď, ne? Žálež ty zmrde černý. Tak, teď tě vypíchám. Vymrdám tě. Žálež čura. Jsem nechtěl. Teda jako jo, ale víš jak. No jasné. To je kokotka, mo ušatý negr. Tak, já mu narhu něco do prdele. Čurák, buzeran! Hej, tak není to kreten, teda jako já vím, že je, ale... Co ty kurbo? No, jsem se lek, ty píčo. Tak tady to nemusí být špatné. Stačí to? A čekujte to pod těma penězma. Píčo! Dívej, pojď se na ty čuráky. Kurva. No, neumíš ani lítat, ty čuráku. Já. Buzerant, buzerant! Čumrt, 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 ježiš, dobrne!
Já bych mu strefil něco do hlavy, ale to nejde. Jo, jasné, zas já všechno, jo, já tu házím bomby, ne? Si fakt chuj. Blbl. To mi sere, ty vole, že nemůžu to pisko skákat, jak jsem to tak měl, musím ten bicycle mít nějak. Cycling. No, něco, co nevím, jak se jmenuje. To je piču, ty vole, ale tak, ty vole, no. Tak teď vám ukážu, co neumím. Ty budeš stát pěkně, ty zmrde. Píčus. Pěkně počkáš. Tak ne, no. Ježiš, ty jo. Ježiš. Jo, jasné. A za všechno můžu já, ne? Čurak, vole, bych mu nakopal prdel. Teda, jako prdel, radši ne. Jo, dobré.